Čau lidi, já vás zdravím. My dneska natáčíme s Peťou další cvičení, máme, myslím si, že čtvrtý díl, teď jsme měli chvilku pauzu. Nevadí, dneska to není u mě, já se tady pobavím jenom pár věcí a jedu k Pétě. Dneska cvičíme u Péti, takže dneska vybírá Péťa cvičení. Jsem na to zvědavá a těším se. Takže já si jdu teď všechno pobalit a jedu za Péťou. Já už jsem tady u Péti. A Péťo, co dneska cvičíme? Dneska si dáme šajnu, nohy a břicho, takže trochu něco takového svížnějšího, pekelného. No, super. A jak dlouho to bude trvat? Ale dala jsem jenom 30 minut. Jenom. Ideálně by bylo 45, ale nechtěla jsem tě mučit. Nestačí, stačí mi. Ona je docela jako masakr, viď? No, takže my si dneska zacvičíme, máme čtvrtý díl. Jsem říkala, čtvrtý, teď jsme měli pauzu. O to se na to víc těším. Takže my jdeme. Co jdeme připravit? Jo. Thank you.
už jsem doma, my už jsme s Peťou docvičili, bylo to super, půl hodinka je za náma, bylo to fajn, jsme se teda dlouho neviděli, tak jsme ráda, že jsme se zase zacvičili. Pak jsme si ještě pokecali, Peťa připravila výborný muffiny s takovýma semínkama, s proteinový, takže zdravý a moc dobrý. Já už jsem doma, Peťa je taky doma a my se vidíme zase u dalšího cvičení. To bude příští týden možná ne, asi až ten další. A uvidíme, co budeme cvičit. Tak doufám, že jste si s náma zacvičili, že jste to zvládli jako já. A no, určitě ještě líp. No, mě teď hrozně bolí nohy, ruce mám takový slabý. Ona je fakt ta Shina. My jsme cvičili podle Lady Lab, Shinu. A ona teda jede. No, takže super, já jsem spokojená. A budeme se těšit zase u dalšího cvičení. Cvičíme spolu, takže mějte se hezky. Čau!